Firma Morfico se sídlem v Tišnově u Brna představuje novou generaci betonových podlah. Samonivelační cementové potěry. Morfico vyrábí a distribuuje široký sortiment speciálních suchých cementových směsí pod ochrannou známkou MFC. Cementové potěry MFC lze používat v novostavbách i při rekonstrukcích nejrůznějších podkladních materiálů. Rozvoj nových technologií a průmyslová výroba suchých cementových směsí umožnila plně nahradit dřívější cementové potěry o síle 20 až 50 mm velmi tenkými vrstvami od 2 do 20 mm. Samonivelační cementové potěry umožňují odlehčit nosné betonové konstrukce, finální úpravy povrchu lze provádět těsně před dokončením stavby a jejich aplikace výrazně zvyšuje produktivitu práce. Také rekonstrukce stávajících podlah lze provádět ve velmi krátkém čase pouze tenkou vrstvou a bez zásahů do nosné konstrukce. Původně dovážené směsi vyrábí Morfico v nově vybudovaném moderním závodě. Plně automatizovaný provoz a systém řízení technologické linky zaručují vysokou kvalitu výroby. Suché směsi na bázi cementu, plniv a speciálních přísad jsou připravovány převážně z tuzemských surovin. Veškeré vstupní suroviny se neustále testují a přesně dávkují podle vlastních receptur. Výrobky firmy Morfico neobsahují škodlivé chemikálie ani organická rozpouštědla. Udělené certifikáty a zavedený systém řízení jakosti zajišťují kvalitu hotových výrobků, které se průběžně ověřují laboratorními testy. Samonivelační vlastnosti jednotlivých materiálů kontrolují aplikační čety prostřednictvím testů roztékavosti, také před realizací přímo na stavbách. Materiály MFC se dělí podle použití do několika skupin. Na materiály pomocné pro opravy lokálních výtluků a prasklin. Dále jsou to materiály podkladní, které se aplikují jako vyrovnávací vrstva pod různé druhy podlahové krytiny. A třetí skupinou jsou materiály pro průmyslové podlahy, které jsou již finální úpravou povrchu. Průřez průmyslovou podlahou přibližuje její skladbu. Na upravený podklad je položena vyrovnávací zpevňující vrstva MFC Final 420, dále konečná vysoce odolná vrstva MFC Final 410 a případný penetrační nátěr proti vodě a olejovým úkapům. Podmínkou vytvoření dokonalého spojovacího můstku mezi podkladní plochou a materiálem MFC je kvalitní příprava povrchu. Vhodnou technologií k očištění podkladu je frézování, tryskání nebo broušení s následným odsátím prachu. Povrch musí být čistý, suchý a zbavený uvolněných částic. Před zahájením vlastní aplikace zvolíme niveletu a plošným zaměřením stanovíme optimální sílu vrstvy.
Ohraničení nalévané plochy a případných prostupů v podlaze se provádí samolepícími pásky z molitanu, které dokonale kopírují podkladní plochu. Při pokládce samonivelačních materiálů MFC rozdělíme připravenou plochu na jednotlivé pracovní záběry o maximální šíři 8 metrů, tak, aby během aplikace docházelo k plošnému spojování nalévané vrstvy. Na očištěný a zaměřený podklad se nanáší penetrace MFC Primer. Savost podkladní plochy určuje počet penetračních nátěrů, který se provádí minimálně 2krát. Po důkladném zaschnutí penetrace je podklad připraven k nalévání podlahové hmoty. Suchá pytlovaná směs se ve strojní míchačce smíchá v přesném poměru s vodou a výtlačnou hadicí se materiál rozlévá na upravenou plochu. Při použití strojního vybavení lze pokládku provádět až do vzdálenosti 120 metrů nebo výšky 5 pater od míchacího centra. V případě větších nerovností podkladu aplikujeme jako první vrstvu vyrovnávací materiál MFC Final 420 s obsahem polypropylenových vláken, který povrch vyrovná a zpevní. Samonivelační vlastnosti materiálů MFC již nevyžadují další srovnávání. Tekutá směs se samovolně roztéká, zubovou stěrkou pouze odstraníme vzduchové bublinky z nalévané vrstvy. Další fází pracovního postupu je aplikace materiálu MFC Final 410 v síle vrstvy minimálně 4 mm, který po zaschnutí vytváří konečnou povrchovou úpravu podlahy. Při dodržení základních podmínek aplikace podle návodu, který je uveden na každém balení výrobku, je použití materiálu MFC velmi jednoduché. Tato progresivní technologie, založená na speciálních vlastnostech materiálu MFC, zaručuje dokonalou kvalitu a rovinatost povrchů podlahy. Výhody materiálů MFC jsou zřejmé. Lze je používat na různé druhy podkladů, na starý i nový beton. Jejich aplikace umožňuje velmi tenké vrstvy při naprosto rovném výsledném povrchu. Rychlost tuhnutí, krátká doba zrání a zároveň vysoká produktivita jsou ekonomickými výhodami. Všechny materiály MFC jsou minimálně smrštitelné a vysoce odolné a v neposlední řadě jsou šetrné k životnímu prostředí. V rámci své obchodní činnosti zajišťuje firma Morfico proškolování aplikačních firem a prodejců a poskytuje kompletní poradenský i technický servis. Svým partnerům nabízí Morfico také strojní vybavení. Odborní pracovníci firmy provádějí rovněž průzkumy v terénu, kde k základním zkouškám patří jádrový vrt a odtrhová zkouška. Podle zjištěného stavu podloží navrhuje Morfico vhodnou skladbu a technologické postupy. Komplexní péče o zákazníky, široká škála výrobků a vysoká kvalita materiálů MFC. To vše bylo ověřeno při realizaci podlah v nejrůznějších průmyslových podnicích, skladech, ve sportovních halách a v mnoha občanských i bytových objektech v České republice i v zahraničí.